Tak to je úplně v pořádku. Abych se vám zakoupil, já tě jem. Tak jo, musím vyspát na celý den. Mě se odlepuje ta nápa. Týmová půjdu. Takže to je zatím poprosko. Druhé a pětí místo. A teď bych poprosil budoucí, kdo máte ruce, abyste tady zatleskali, protože to, co nám holky z Budíkovic přivezli semka na předposlední kolo, Ema z Extraligy, přivezli nám semka platný rekord Extraligy. Čas 15.05, Ezra Budíkovice a vítězky předposlední kolo Ema z Extraligy tady u nás ve Zderazy. Holkám moc děkujeme. Lepší teď 14.92. Já jsem na to zapomněl.